Co vše patří mezi bobuloviny? Mezi bobuloviny počítáme rybíz, angrešt, maliny, borůvky a brusinky. Mám pro vás tip. Borůvky a brusinky potřebují lehce kyselou půdu. To znamená, že by měly být zasazeny do speciální směsi s rašelinou. A aby zůstala půda vlhká a déle kyselá, zamulčujte ji drcenou stromovou kůrou.